proč občanům Moravskoslezského kraje započítáváte do ceny vodného stočného tak vysoký kalkulační zisk? Nepočítáme vysoký zisk, počítáme zisk tak, jak nám umožňuje legislativa a regulace České republiky. Ano, ale já se ptám, proč je tak vysoký, když jiné společnosti mají 2%, 4%, tak dobře. Já s vámi nevolám kvůli tomu, že bych se nudil, ale protože chci informace a samozřejmě potřebuji mít zdokumentované odpovědi. Takže prosím, pojďme k meritu věci. Jaké číslo máte, že říkáte nepatrný zlomek? Když máme investice výše 700 milionů korun, to je nepatrný zlomek? Tady má 700 milionů korun, pane řediteli. Tady máte napsáno za vodné necelých 80 milionů korun. Jenom za vodné 80 milionů korun, necelých z částky takřka 380 milionů korun. Takže 300 milionů korun vám zbývá. Tak na tu otázku evidentně neodpovíte, ale vy jistě znáte benchmarky. Neodpověděl. Já jsem na ní odpověděl. Dobře, divák si udělá názor. A proč se ptáte mě na to, jak počítáme my zisk? Zeptejte se na nich, jak oni se počítají svůj zisk. Prosím vás, neříkejte mi, na co se mám ptát, já se ptám vás. Vy jste neodpověděl ani jednou, vy jste řekl, že je to v souladu se zákonem, neodpověděl. Pane řediteli, slova bez obsahu a bez odpovědi na otázku nejsou odpovědí. Voda je téma, které zajímá úplně každého. Bez ní by nikdo z nás nebyl. Před měsícem jsme v Honza Tuna v akci poukázali na to, jak na některých místech dramaticky zdražuje a jaký se kolem ní točí biznis. Vyvolalo to velký ohlas. Věnovali jsme se konkrétně vodě na severní Moravě, v Moravskoslezském kraji. Pobouřeni byli snad úplně všichni. Občané tím, co se kolem vody děje a o kolik letos zdražila. Bosové firmy, která vodu milionu lidí dodává tím, co v reportáži zaznělo. A to se do ní zdaleka nevešlo všechno. Ukazují se další závažné skutečnosti. A od toho jsme tady, abychom vám vše ukázali. V souvislostech, bez diplomatických frází a chození kolem horké kaše. A tak jsme tady na severní Moravě zpátky. Podívejte se, stojí to za to. V současné době severomoravské vodovody kanalizace mají vodné stočné kolem 120 korun, 118 korun. Od roku 2000 do roku 2021 je objem vygenerovaného zisku v řádu 7 miliard korun. V okamžiku, kdy se podíváte na to, kolik peněz odtéká, tak je to nějakých 300-350 milionů, někdy to bylo 400, někdy to bylo 280, ale průměr je kolem 300-350 milionů. My máme jednoho akcionáře a to je španělská společnost Aqualia Czech. Je v pořádku, že SMVaku odešlo do akcionáři španělskému 5 miliard korun na dluhopisech? Tak dividendová politika je záležitostí akcionáře, je to tak ve všech společnostech, je to tak všude v ekonomice. Oni z toho během posledních 20 let vyvedli veškeré ažiové fondy, veškeré fondy, které se tvořily jako rezervní fondy, dokonce snížili základní kapitál z, myslím, 3,4 na 1,3 miliardy a všechny tyto peníze potom zmotnili do peněz, tyhle fondy zmotnili do peněz a vyvedli je do zahraničí, to znamená, ztratilo se z toho v podstatě nějakých 5,4 miliard. Mimo zisk. Zisk řádově 7 plus dalších 5 v rámci dluhopisu. Máte vlastně v podstatě celý kraj, tak ta voda je o 20 korun na kubík dražší než v Ostravě, která si od vás tu vodu také kupuje z naprosté většiny. A přesto, i když ji kupuje od vás, ji prodává o 20 korun na jediný kubík levněji. Tady něco smrdí. Tam nesmrdí vůbec nic. A právě tohle byla jedna z hlavních věcí, která vadila těm, kteří s vodou pro většinu Moravskoslezského kraje obchodují. Ze zahraničí ovládané společnosti SMVAK, Severomoravské vodovody a kanalizace. V sáhodlouhém dopise, podepsaném jejím ředitelem Anatolem Pšeničkou, jeho autor, nejspíš tiskový mluvčí Siebert, emotivně tvrdí, že to uráží a dehonestuje zaměstnance ve vodárenství. Nechme stranou, že řeč nebyla vůbec o lidech, kteří ve vodárenství pracují, ale o konkrétní společnosti, jejíž praktiky vzbuzují přinejmenším otazníky. A tak jsme se na vše podívali znovu a pod drobnohledem.
a stojí to za to. To, co právě vidíte, je takzvané porovnání všech položek výpočtu, kalkulace cen provodné a stočné a dosažené skutečnosti, konkrétně pro rok 2021. Prostě tabulka nákladů, výnosů a zisku, ze které se vypočítává cena, za kterou nám občanům a firmám vodárenské společnosti vodu prodávají. A tam najdeme položku kalkulační zisk, tedy jaký zisk si z takzvaných úplných vlastních nákladů společnost stanovila. Kalkulační zisk za vodu pitnou, tedy vodné, a za vodu odpadní, tedy stočné, není úplně stejný, ale liší se v jednotkách procent. Porovnali jsme celkem 5 vodárenských společností. 3 jsou provozní a infrastruktura, tedy lidově řečeno trubky a zařízení, jim nepatří. 2 vodovody a kanalizace jak vlastní, tak provozují. Právě SMBAK a vodovody a kanalizace Beroun. U všech zmíněných společností se kalkulační zisk v roce 2021 pohyboval zaokrouhleně od 2 do maximálně necelých 24%. Pouze severomoravské vodovody a kanalizace, vlastněné zahraniční firmou, si počítali v tomto období kalkulační zisk až takřka 37%. Tedy o desítky procent více než firma vodovody a kanalizace Beroun, která stejně jako SMBAK vodárenskou soustavu nejen provozuje, ale i vlastní. Úplně základ je asi v tom, že když se podíváte na kalkulace vodného stočného, nákladové kalkulace, tak zjistíte, tam je uvedená zisková marže z úplných vlastních nákladů. A zjistíte, že severomoravské vodovody kanalizace v rámci tady té Moravy jsou rozhodně nejvyšší, mají nejvyšší účtovanou ziskovou marži. Kdyby soukromý subjekt severomoravské vodovody měl prioritu ne tak velký zisk, snížil by to na podobnou úroveň, jako mají ostatní vodárny, tak vodné stočné může klesnout, nebo se ty peníze, které se od lidí vyberou při stejné ziskové marži, vrazí zpátky do infrastruktury a neodtečou do zahraničí. Co ten kalkulační zisk? Přijde vám, že je vysoký, nebo je to v pořádku? Oni říkají, je přece legální ten kalkulační zisk, ale je daleko vyšší než všude jinde. Tak. No, myslím si, že to je právě to místo, kterému by měla pozornost věnovat ministerstvo financí a ministerstvo zemědělství. Je to patrný rozdíl proti všem jiným společnostem v České republice, dokonce i k těm rozděleným, kde k tomu to prostě nedochází. Takže je to anomálie, kterou je potřeba řešit. Čísla za loňský rok SMBAK odmítl sdělit s tím, že na to má čas do dubna. Znát je přitom musí už dávno, protože podle nich kalkuluje cenu vodného a stočného na ten letošní. A tu letos lidem na většině území Moravskoslezského kraje skokově zvýšil z loňských 95 korun na takřka 120 korun za kubík. Jak vysoký kalkulační zisk si SMBAK nyní počítá, je zatím zahaleno tajemstvím. My chceme ty kalkulace teďka projít, proto jsme o ně požádali, jsem zvědav, jestli nám je VAK poskytne. Požádali jsme a taky o přehled investic, o přehled zisku, abychom nedělali chyby, protože i ve výročních zprávách nejsou vždycky ty informace úplně správně, nebo některé nejsou. O tom, jak se rozhodovaly dividendy, všechno tam nenajdete. My nemáme důvod někoho poškozovat, my chceme konkrétní data dostat k lidem a aby se pak lidi rozhodli, jestli to tak chtějí nebo nechtějí. Když rozklíčujeme jednotlivé řádky kalkulace ceny vodného a stočného za zatím poslední zveřejněný rok, zjistíme toto. Z takřka 625 milionů kalkulačního zisku SMBAK použil jen necelých 135 milionů na rozvoj a obnovu infrastrukturního majetku, tedy vodárenské soustavy. No a zbývá takřka 500 milionů za jediný rok. Naprostá většina. Z kapes lidí na severu Moravy. Naopak srovnatelná společnost vodovody a kanalizace Beroun z procentuálně výrazně nižšího kalkulačního zisku investovala do rozvoje a obnovy infrastrukturního majetku, tedy do vodárenské soustavy, více než polovinu. Ta logika je prostá. Je to o prioritě toho, kdo ty vodovody kanalizace provozuje, kdo spravuje tu vodu. Jestli je spravuje s tím, že cílem je obnovovat infrastrukturu, to znamená jako veřejnou službu, nebo ji spravuje jako prostředek podnikání, to znamená za účelem generování zisku. Tady v případě severomoravských vodovodů se ukazuje čím dál tím víc, že to je za účelem dosahování zisku a ten zisk je vyváděn mimo Českou republiku, protože si ho vyplácí soukromý subjekt na účty svých majitelů. Zisk si nemusíte vyplatit, to je rozhodnutí toho majoritního akcionáře nebo těch majoritních akcionářů, pokud jsou to města obce. On se kumuluje na nějakém účtu
a vy ho v dané chvíli můžete potom nějakou dobu držet, ale pak rozhodne za 3, 4, 5 roku majoritní akcionář, že si vyplatí zisk za daný rok i nerozdělený zisk a nikdo s tím samozřejmě z těch občanů tady nic nenadělá. Tahle ta situace tady nastala několikrát v Severomoravských vodovodech. Vyplácely se kapitálové fondy, vyplácely se ažijové fondy, vyplácely se i prostředky, které se získávaly tím, že se v podstatě snižovalo základní kapitál. Jo. Takže majoritní akcionář rozhodne, je to legální, není důvod, proč bych to neudělal, potřebuju peníze, tak si to prostě vytáhnu. Hlavní problém Semovaku je v tom, že umožňuje, aby ty miliardy z této vody, která vzniká v Česku, odplynuly někam jinam. V Přerově jsme vždycky drželi tu linii, aby vodu jako důležitou surovinu drželi města a obce. Proto jsme se združili tehdy jako prostě těch pět největších měst, město Přerov jako ten dominantní největší a ostatní čtyři města, kteří máme vlastně majoritu, máme přes 50%, abychom drželi a vlastnili ty vodovody a kanalizace. To se nám vyplatilo do budoucna i s tím, že jsme mohli dosáhnout na dotace a třeba u nás v Přerově máme 13 místních částí a podařilo se nám zafinancovat infrastrukturu do těchto místních částí bývalých obcí, prakticky myslím poslední dvě obce, kde se bude dělat kanalizace a máme kanalizováno a vody ve všech těchto místních částech. Pokud nahlédneme do výroční zprávy SMVaku za rok 2021, zjistíme, že poměrně hezky kvetl biznis se společností Aqualia Infrastructuras Engineering. Ta stejně jako Severomoravské vodovody a kanalizace patří pod španělský koncern FCC Grupo. Tedy právě této spřízněné společnosti SMVAC zadal zakázky za více než 3/4 miliardy. Konkrétně za nákupy a pořízení dlouhodobého hmotného majetku. I tady můžou nějaké peníze téct do zahraničí, které by mohly zůstávat tady. Ty služby ta firma od někoho nakoupit musí a je logické, že se bude snažit nakoupit od někoho zpřáteleného, protože prostě v dané chvíli může profitovat dvakrát. Jo? To na tom jako není opět nic nelegálního a je to logické, ale znovu říkám, je to logické a proč to dělá soukromá firma, proč to nedělá prostě ta městská vodárna, která může na to využít české firmy, které to tady umí, protože z 90%, prosím vás, 99% zaměstnanců všech vodárenských jsou Češi. Tady nenapochodovalo 30 tisíc Francouzů, Japonců, Španělů a podobně, kteří by nám přišli s nějakým know-how. Oni si vzali vystudované lidi, kteří jsou v oboru vzdělaní. Semovak je nerozdělená, smíšená společnost, čili společnost, kterou oni chtěli v ostatních případech, chtěli všechny společnosti, o které měli zájem, nejenom tedy Semovak, Penta, měli zájem je rozdělit. Semovak je v situaci smíšené společnosti. A i smíšená společnost, která vlastní infrastrukturní majetek a provozuje, může mít zájem nevykazovat veškeré zisky, které vytváří, a pomoc může mít tendenci vytvářet zisky někomu jinému, nejlépe příbuznému. Přirozeně to zaplatí ten, kdo platí vodné a stočné. Srovnáním kalkulací cen vodného a stočného se zabývalo i České ministerstvo zemědělství. V takzvaném benchmarkingu za rok 2020 u severomoravských vodovodů a kanalizací doslova uvádí příliš vysoká ziskovost a riziko odlivu prostředků ze sektoru, popřípadě nevykazování veškerých souvisejících nákladů a příliš vysoký podíl zisku na vykázaných nákladech. Samozřejmě jsme se na všechny konkrétní informace, například na výši kalkulačního zisku, na to, jak aktuálně vypočítávají výši vodného a stočného, kam plynou peníze, které platí občané Severomoravského kraje, chtěli zeptat vedení Severomoravských vodovodů a kanalizací Ostrava. Tentokrát ale nebylo možné se s mluvčím SMVaku domluvit na termínu natáčení. Zkusili jsme to několikrát e-mailem a tak to teď zkusíme ještě jednou pro jistotu osobně. Co kdyby uvidíme, třeba se někdo vyjádří a řekne nám k tomu nějaké informace. Tak jdeme na to. Dobrý den, mohla byste nám prosím zavolat pana Sieberta? Není, jo. A pan ředitel Anatol Pšenička? Jsou pryč, jo. A vůbec nebudou, jo. Dneska ne. A zítra? Jo.
No dobře, tak jo. Tak díky, mějte se hezky. Hezký den zatím. Naschledanou. Ano, prosím. Dobrý den, u telefonu Jan Tuna, pořád Honza Tuna v akci. Mluvím s panem generálním ředitelem Anatolem Šeničkou. Ano, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Pane generální řediteli, já jsem se chtěl zeptat, protože nebylo možné se nějak domluvit s vaším tiskovým mluvčím na natočení rozhovoru, tak jsem se tedy chtěl zeptat přímo vás, proč občanům Moravskoslezského kraje započítáváte do ceny vodného stočného tak vysoký kalkulační zisk? Nepočítáme vysoký zisk, počítáme zisk tak, jak nám umožňuje legislativa a regulace České republiky. Ano, ale já se ptám, proč je tak vysoký, když jiné společnosti mají 2%, 4% a nebo 24% maximálně. A proč se ptáte mě na to, jak počítáme my zisk? Zeptejte se na nich, jak oni si počítají svůj zisk. Prosím vás, neříkejte mi, na co se mám ptát. Já se ptám vás, proč máte tak vysoký kalkulační zisk, jestli tam jsou nějaké důvody. My nemáme vysoký zisk. Máte kalkulační zisk ve výši 36,6% nebo 35,7%, pokud jde o pitnou a pak odpadní vodu za rok 2021. Bohužel čísla za rok 2022 tiskový mluvčí neposkytl. Pane redaktore, my znovu zopakuji, počítáme zisk zcela v souladu s legislativou České republiky. A ptám se, proč ho máte vy? Ano, to už jste řekl, pane řediteli, asi třikrát. Já se ptám, proč ten zisk... A vy jste se mě třikrát zeptal na stejnou věc a já vám odpovídám, že děláme to, co je v souladu s naší legislativou a navíc je potřeba i vědět, že zisk nerovná se dividenda, že zisk slouží k něčemu jinému, než k tomu, co naznačujete v rámci vašich reportáží, to znamená k vyplácení dividend. Ze zisku se i financuje investice do infrastruktury. Ano, já tady mám z vašeho kalkulačního zisku jen za vodné v roce 2021 ve výši 377 milionů korun, nebo více než 377 milionů korun, jde pouhých necelých 80 milionů korun na rozvoj a obnovu. To znamená, zůstává tam takřka 300 milionů, a to se bavíme jenom o vodném. Podobné je to se stočným, kde máte kalkulační zisk 250 miliardy, skoro 250 milionů a pouze 54 milionů jde na obnovu. To znamená, zase necháte si nějakých 200 milionů ze stočného, 300 milionů z vodného, to je skoro 500 miliardy. Tak se ptám, proč máte tak vysoký kalkulační zisk, daleko vyšší, než mají ostatní vodárenské společnosti v České republice? Já jsem vám na to už odpověděl. Vy jste neodpověděl, proč vy jste řekl, že je to v souladu se zákonem, to nikdo nerozporuje, ale ptám se, proč máte vyšší, a to zásadně, v řádu desítek procent, tam se nejedná o jednotky procent. A i dokonce vlastně jediná společnost v České republice, která má stejnou majetkovou strukturu z hlediska toho, že vlastní jak infrastrukturu, tak to provozuje, a to jsou vodovody a kanalizace Beroun, má pouhých 14,5%, respektive 24% za odpadní vodu. To znamená o nějakých 10 nebo 20% méně než vy. Tak se ptám, proč zrovna vy, proč zrovna vaše společnost? Já vám dávám možnost se vyjádřit. No, vy mi dáváte možnost se vyjádřit. Já jsem se vám tomu už, jak vy říkáte, třikrát nebo čtyřikrát vyjádřil. Nevyjádřil, vy jste řekl, že je to v souladu se zákonem. Ano, se ptám, proč je tak vysoký oproti jiným společnostem? Navíc to reflektuje potřeby investic do infrastrukturního majetku společnosti. Pane řediteli, já jsem vám tady řekl ty investiční potřeby společnosti, které z toho zisku jsou jenom nepatrný zlomek. A to vy víte stejně dobře jako já. Ale to není nepatrný zlomek. No tak... Proto se vás ptám, jaké číslo máte, že říkáte nepatrný zlomek. Když máme investice výše 700 milionů korun, to je nepatrný zlomek? Tady má 700 milionů korun, pane řediteli. Tady máte napsáno za vodné necelých 80 milionů korun. Jenom za vodné 80 milionů korun necelých, z částky takřka 380 milionů korun. Takže 300 milionů korun vám zbývá. Ale musíte počítat zisky, když se bavíme o ziskách, tak za celou společnost, a přeci za zisky, za vodné, stočné a to je všechno dohromady. No ano, a za stočné jsem vám také citoval tady ta čísla a ta jsou obdobná. Ze 250 miliardy dáte na rozvoj pouhých 54 milionů. Ale my nemáme jenom vodné a stočné, my máme i vodu předanou. Jasně, dobře. No. Pane řediteli, tak jinak, na tu otázku evidentně neodpovíte, ale vy jistě znáte benchmarking, neodpověděl. Já jsem na ní odpověděl. Dobře, divák si udělá názor.
Divák si udělá názor, jak vysoký kalkulační zisk plánujete na ten letošní rok, z čeho tedy vypočítáváte cenu vody, kolik je to procent, to jste zatím nezdělili. To víte, vy říkáte, že nemůžete vědět ostatní společnosti, ale tu svou, kterou řídíte, asi víte. Tak jak vysoký kalkulační zisk? Já na to odpovím úplně stejně jako předchozí otázka. My zisk tvoříme přesně tak, jak nám umožňuje výměr ministerstva financí a legislativa. Výši toho kalkulačního zisku pro ten letošní rok budete tajit, dobře. Myslím si, že se nemá smysl dál zdržovat. Ministerstvo zemědělství vypracovalo za rok 2020 benchmarking a tam u vaší společnosti říká, cituji, příliš vysoká ziskovost a riziko odlivu prostředků ze sektoru, po případě nevykazování veškerých souvisejících nákladů. Tak, co vy na to, pane řediteli? To neříká tady redaktor Jan Tuna, to říká ministerstvo zemědělství České republiky. To také spochybňujete? Teď nerozumím vůbec, o čem mluvíte. Pane řediteli, tak ještě jednou. Ministerstvo zemědělství vypracovalo za rok 2020 zatím poslední benchmarking, to zcela jistě víte, co je. A co se týče vaší společnosti, Severomoravské vodovody a kanalizace, doslova uvádí. Příliš vysoká ziskovost a riziko odlivu prostředků ze sektoru, po případě nevykazování veškerých souvisejících nákladů. Tak. No ale to je právě ta poznámka. To je právě ta poznámka, kdy tam je právě ta nerelevantnost možná uvedený informace, která je to ministerstvo zemědělství. Co říkáte na to, že vás takto hodnotí ministerstvo zemědělství? Pardon? Ptám se, co říkáte na to, že vás takto hodnotí ministerstvo zemědělství? Že je to informace z benchmarkingu a ten benchmarking vychází z nějakých obecných regulací, informací, které oni mají v podstatě z trhu, ale otázka je toho, že v některých okamžicích se můžou směšovat informace, které potom můžou vyvolávat tyhle diskrepance v rámci těch hodnocení. Protože jsou tam záležitosti, kdy vlastně se může směšovat vlastnický a smíšený model v rámci provozování. Dobře, ministerstvo zemědělství jednoznačně říká, že ve společnosti Severomoravské vodovody a kanalizace, jejímž jste generálním ředitelem, je příliš vysoká ziskovost a riziko odlivu prostředků ze sektoru, popřípadě nevykazování veškerých souvisejících nákladů. To je jednoznačné hodnocení, to jsem si tady nevycucal z prstu. No a já už jsem vám zase na to opět odpověděl a vy tu odpověď nechcete slyšet, protože se vám prostě nehodí do toho, do té vaší reportáže. Já jsem teda nepochopil, že se ministerstvo zemědělství mýlí a neumí vypracovat benchmarking. Já jsem neříkal, že neumí vypracovat benchmarking, ale v rámci typu provozování společností, které u nás v České republice jsou, tak jsou určité rozdíly. A do těch benchmarkingových tabulek se nedá úplně všechno přesně uvést tak, aby to odpovídalo 100% realitě. Pane generální řediteli, vodovody a kanalizace Beroun mají stejný model, jako mají vámi vedené Severomoravské vodárny a kanalizace. A ty mají kalkulační zisk pouze ve výši ve srovnatelném období 14,4, respektive 23,9%. Zatímco vy máte takřka 37 a takřka 36%. Tak když říkáte, že teda se to nedá porovnávat, tak s Berounem se můžete porovnávat a přesto teda máte kalkulační zisk o nějakých více než 10% vyšší. Já se omlouvám, pane redaktore, ale my se točíme pořád v kruhu a já... My ne, pane řediteli, točíte se vy v kruhu. Vy říkáte, že se všechny společnosti nedají srovnávat. Uvedl jsem vám tady konkrétní případ společnosti, která je stejně jako vy na tom z hlediska vlastnictví, že vlastně vše vlastní, že nemá v pronájmu a má daleko nižší kalkulační zisk. Když jste říkal, že se teda nedají všechny společnosti srovnávat, tak tady máte tu, která je úplně stejná jako vy. Takže z vašeho pohledu ta regulace má vypadat tak, že zisk se stanovuje podle toho, kdo jak dostanovuje zisk a k tomu se my máme přizpůsobovat v rámci jednotlivých společností nebo jak? Pane řediteli, vy jste říkal, že tady ministerstvo zemědělství srovnává nesrovnatelné společnosti, ano. Tak tady máme srovnatelnou. Ministerstvo zemědělství říká, že máte vysokou ziskovost, příliš vysokou. A že máte riziko odlivu prostředků ze sektoru, po případě nevykazování veškerých souvisejících nákladů. To říká ministerstvo zemědělství. To jste zpochybnil, že se tam pletou jabka s hrubškama, když to přeložím, tak se mám tady dál společnost, která je stejné jabko jako vy a kladete otázku. Tak se znovu ptám, proč vy máte tak vysoký kalkulační zisk? To je vaše interpretace. A je škoda, že jsem si ten rozhovor teď s váma nenahrával tak. Dobře, to jste mohl. To mrzí. Já se s ničím netajím. Tak jaký je vysoký kalkulační zisk? Jakým způsobem jsme tvořili a tvoříme zisk
pro vodné a stočné vodu předanou a pro ostatní ceny, které tvoříme. Dobře, to, jaký je tedy, vy říkáte, že nemáte přehled o ostatních spolu? Vy mě tady prostě nějakým způsobem neustále napadáte, vy mě nějakým způsobem osočujete celou dobu a já nevím, jako s jakým, jako jakým právem si to vůbec tohle můžete dovolit. Jako já vám na to normálně odpovídám, na co se mě ptáte. Pane řediteli, nebo vy jste neodpověděl ani jednou, vy jste řekl, že je to v souladu se zákonem, odpověděl to jsem vám odkýval, ale neřekl, neodpověděl jste, proč máte tak vysoký kalkulační zisk a jaký je pro ten letošní rok. Odpověděl jsem vám na ně, myslím. Neodpověděl. Pane řediteli, slova bez obsahu a bez odpovědi na otázku nejsou odpovědí, ale samozřejmě odpovídáte tak, jak uznáte za vhodné. Výše kalkulačního zisku pro letošní rok, pro letošní výši ceny vody jste neodpověděl? Řekl jste, že je pouze souladu. Jaká je tedy? Odpověděl. Jaká je výše kalkulačního zisku vodného a stočného? Nebudu se opakovat po desátý. Jaký? Odpověděl jsem vám. Jaká je ta číslovka? Můžete mi ji říct, pane řediteli? Asi jsem vás špatně slyšel. Já jsem vám na tu otázku odpověděl a já už nepovažuji za dobře naprosto relevantní, abych vám na to odpovídal 10x dokola. Jo. Na stejnou otázku, stejnou odpověď. Já jsem vám na to odpověděl. Evidentně máte důvody odpověď, to číslo tajit. Dobře, pojďme se nezdržovat. Pojďme se nezdržovat. Pane řediteli, nechcete to číslo uvést, nechcete sdělit, proč máte nejvyšší kalkulační zisk. Děkuji vám, mějte se hezky, přeji vám pevné zdraví a hodně úspěchů. Naschledanou. Naschledanou. Tak asi takhle. Rozhovor trval, Jirko, kolik? Přes 20 minut a ani jednou jsme se nedozvěděli, proč má společnost Severomoravské vodovody a kanalizace tak vysoký kalkulační zisk. Pouze pan ředitel neustále opakoval, jak jste sami slyšeli, že to je v souladu se zákonem, to nikdo nespochybňuje. A také jsme se nedozvěděli, jak vysoký kalkulační zisk si započítává do cenotvorby pro to, kolik stojí letos voda v Moravskoslezském kraji. Opět jsme se nedozvěděli, že je to v souladu se zákonem. Tak, asi tak. Na závěr je potřeba říci, že vše se, aspoň podle informací, které jsou v tuto chvíli k dispozici, děje v souladu s českými zákony. Tedy i diskutovaný odliv peněz za českou, respektive moravskoslezskou vodu do zahraničí a také vysoký kalkulační zisk. Otázka tedy zní, jestli není nejvyšší čas, přesněji řečeno 5:55, s tím něco začít dělat a současnou regulaci zpřísnit. Je tam problém, protože regulace u nás je postavená prostě na bez základních limitů, bez pravidel a hodně se s tím kšeftuje. Tváří si prostě prostředky na to, aby mohli pokryt zájemce svých akcionářů. Že? No a jak tomu, jak z toho, nebo jak to napravit, je v podstatě jediná cesta. A sice zpřísnit pravidla pro stanovování ceny vodného a stočného. Tolik pro dnešek Honza Tuna v akci ze Severní Moravy. Napište nám, jak je to s vodou u vás, kolik za ní platíte a o kolik proti loňsku zdražila. Tomuto tématu se samozřejmě budeme věnovat i nadále. A tak třeba příště přijedeme právě k vám. Mějte se hezky a za 14 dní na viděnou. Jo, a vlastně ještě něco. Pokud vás zajímá celý rozhovor s generálním ředitelem SM Baku, panem Anatolem Pšeničkou, tak skočte na Hero Hero, tam najdete Jan Tuna a tam ho máte úplně celý nesestříhaný komplet, jak proběhl a další bonusové materiály na Hero Hero. Tak se mějte, čau a já jedu.